Tak konečně jsem se dostal k tomu natočit nějaké video z oboru vinařství o zajímavostech, a tak jsem si říkal, co asi bude nejzajímavější pro všechny, a nakonec jsem se rozhodl, že dnes budeme mluvit o šampaňském, o vzniku tohoto vína, o historii a vývoji, což skutečně asi každého zajímuje. Omlouvám se, že ta webka občas ostří, ale bohužel je to tak. Nevím, jak to nastavit, ale já dnes šampaňské nepiju. Piju bílého medvěda, který je kyselejší a poměr cena kvalita sedí. Cena nízká, kvalita taky, ale dejme tomu, už jsem vypil skoro celou flašku, protože to točím tak už po 30. No ale zpět k tomu šampaňskému. Šampaňské se vyrábí ve francouzské vinařské oblasti Champagne, která je součástí francouzského regionu Champagne-Ardenne, který leží na severovýchodě Francie při hranicích s Belgií. Hlavní město tohoto regionu je Châlons-en-Champagne, ale daleko známější je město Remèche. Tímto regionem protéká řeka Seine a Marna a historicky je tento region velice zajímavý i geograficky, ale nejsem ani historik, ani zeměpisec, takže o tom snad nikdy se budeme zajímat vlastně pěstováním révy vinné a výrobou vína v této oblasti. Réva vína se zde pěstuje a víno se vyrábí již od dob Římanů, takové první století našeho letopočtu, kdy tedy Římané se zarputile snažili místním obyvatelům pěstovat víno a vyrábět, snažili se jim ho zakázat, protože Římané byli hlavně obchodníci. Oni nechtěli právě tu konkurenci, snažili se ji zničit, ale místní obyvatelé se nedali a víno přes ty zákazy pěstovali a za to jim můžeme teď poděkovat. A za dob Římanů se zde prováděla také jiná činnost, která měla taky velký dopad na vinařství. Těžil se zde vápenec a ty šachty, vlastně chodby a sklepení, ty potom vápenci, co zůstaly, byly hluboké až 90 metrů a sloužily výborně k uchovávání vín. A právě toto upevnilo a jaksi usnadnilo to pěstování a výrobu vína v této oblasti. A teď se přesuneme ale do té zajímavější části nebo doby, což je vlastně 17. století, protože v 17. století působil jistý mnich Dom Pérignon jak to říct, jestli panství nebo spíš klášteře, vlastně v klášteře Uvie, které je dnes město, a on vlastně tento klášter vedl a ten klášter se zabýval pěstováním révy vína a výrobou vína. A Dom Pérignon je dodnes spojován se vznikem šampaňského. Každý si myslí, že on ho vynalezl, nebo kdo ví co. Ono se k tomu vztahuje taková pěkná historka, kdy jeden rok byla velká úroda a vymačkalo se z hroznů spousta moštů a oni nevěděli, co s tím, už neměli ani nádoby, tak to nalahvovali a zazátkovali a nechali to ve sklepě. Zapomnělo se na to, při kvašení vzniká oxid uhličitý a který vlastně způsobuje tlak na tu zátku a pak ty zátky vyletěly. Oni se divili, cože se to stalo, ochutnali výborné šampaňské, rozvezem to do celého světa, každý to miluje, happy end, jak v Americe, no ale tak to nebylo. Ta skutečná historka je taková, že ty sklepy v Champagne, protože byly tak hluboké, tak tam byl hodně velký chlad a oni to kvašení potřebuje také trošku teploty ze začátku, aby se rozkvasilo. No a to víno tam kvasilo při nižších teplotách, tudíž ten cukr se celý neprokvasil a v těch vínech zůstávalo velké množství toho neprokvašeného cukru. A potom, jak to víno nalahvovali, vynesli ho na povrch zemský, kde tedy způsobilo sluníčko, teplo a ten zbytkový cukr, že v té lahvi začala probíhat druhotné kvašení. A při tom druhotném kvašení vlastně začne znovu ten cukr kvasit a vzniká oxid uhličitý, který tedy vytváří ty bublinky. V oblasti Champagne se pěstují pouze 3 odrůdy, které jsou oficiálně uznané. Je to Chardonnay, Pinot Noir a Pinot Meunier.
Z kupáže těchto 3 odrůd se vyrábí tedy šampaňské. Šampaňské je pouze bílé víno a nevím ze zákona, jestli je povolené šampaňské oficiálně jako růžové, ale určitě šampaňské není modré, teda modré, červené víno. I když modrá odrůda se tam nachází, že Pinot Noir je modrá, ale jemně se lisuje, aby nepustila šťávu, ani se nenechává naležet. Šampaňské, jak už jsem řekl, se vyrábí metodou druhotného kvašení. Druhotné kvašení probíhá tak, že se mošt vylisovaný z hroznů nechá normálně kvasit, vznikne víno a to mladé víno se nalahvuje. Přidá si troška cukru a v té lahvi probíhá druhotné kvašení. Normální kvašení, ten proces opět znovu probíhá podruhé, akorát s tím, že v té lahvi ten oxid uhličitý nikam neuniká, ale zůstává v té lahvi. Tudíž vzniká šumivé víno. Jak jsme si řekli, Dom Pérignon neměl zásadní slovo, nebyl to ten vynálezce toho šampaňského, ale šampaňské se utvářelo a vytvářelo po dobu, dejme tomu 200 let. Všichni se tam zasadili, různí pěstitelé, různí výrobci. Ale Dom Pérignon zásadně, ale také velice zásadně 3 ženy. 3 ženy, to bude určitě zajímat holky, protože 3 ženy, shodou okolností 3 vdovy, se velice zasadili o dnešní šampaňské a říká se jim šampaňské vdovy. Ta první byla Nicole Barbe Clicquot, která ovdověla v roce 1805 a ta vlastně se zasloužila v oblasti, což si můžeme říct, že je to v dnešní době už se s tím nesetkáváme s tímto problémem, ale právě ona ho vyřešila, protože ona udělala díry do stolu. Že díry do stolu, co to je? Jednoduchá věc, to by napadlo každého, ale nenapadlo v té době. Ona udělala díry do stolu, v té době byl problém, že to šampaňské, když jste v těch lahvích nechali zrát a to druhotné kvašení, při tom kvašení vzniká kal. A ten kal prostě sedl buď na bok lahve, nebo prostě na spodek lahve, ale byl tam, což je nepěkný estetický efekt, ale také když jste tu lahev roztřepali, tak i chuťový efekt byl špatný. A ona udělala díry do stolu a ty lahve nechala hrdlem dolů. A ten kal všecek klesl do těch hrdel a potom vlastně vznikla ta, dejme tomu, nějaká metoda, která se dnes už spíš využívá jenom tak marketingově, ale vznikla metoda, kdy se ty hrdla usekávaly šavlí. A tehdy to skutečně mělo nějaký význam, protože všechen ten kal byl usazený v hrdle lahve. A ono se tou šavlí useklo a ten kal vlastně zmizel a mohlo se šampaňské podávat. Ona také ale prokázala velice chytrý marketingový tah, kdy tedy Francie byla ve válce téměř s celou Evropou a v roce 1811 ty napoleonské vojska uzavřely mír s Ruskem, dočasný mír, a ona v tom dočasném míru poslala do Ruska 6 000 lahví právě toho šampaňského. Poslala ho těm vyšším důstojníkům v armádě, šlechticům, měšťanům. A všichni si ho oblíbili a dodnes to vinařství funguje, jmenuje se Veuve Clicquot. Veuve znamená francouzsky vdova. A dodnes to vinařství vyváží 80% šampaňského vína do Ruska. Druhá francouzská vdova byla, nebo šampaňská vdova, ale všechny byly francouzsky, ale z oblasti šampaň, ale druhá šampaňská vdova byla Louis Pommery, která ovdověla v roce 1858 a ta se zase velikým způsobem vryla do paměti šampaňských milovníků tím, že omezila cukr v šampaňském, protože šampaňské se do této doby vyrábělo jako sladké víno. Ono si říkáte, já mám rád sladké víno, nebo holky spíš mají rády sladké víno, ale sladké víno ze zákona musí mít 50 gramů cukru na litr, což je velice dost, to je skutečně sladké jak cecek, takže většinou nikdo nemá rád zas tak moc sladké, většinou lidi pijou polosladké nebo polosuché, je to trošku sladší, ale není to sladké úplně.
No a právě ty šampaňské byly skutečně velice sladké a ona ten cukr velice redukovala, tudíž se šampaňské začaly vyrábět jako suché vína. A to trvá dodnes, šampaňské jsou skutečně suché nebo polosuché, maximálně polosladké, ale sladké vína už se většinou jako šampaňské nedělají. A právě tímto krokem si dobila anglický trh, protože Angličané byli přesycení cukrem. Oni popíjeli brandy, oni popíjeli portské a to jsou strašně sladké nápoje. No a už to šampaňské ještě sladké, to už by je fakt skutečně zabilo, tak oni to jejich suché šampaňské začali úplně milovat. A dodnes ta značka také existuje, jmenuje se Vrnome Pommery a skutečně pořád, tak jako ta první šampaňská vdova, pořád ta značka vyváží převážně do Anglie. A tato šampaňská vdova se také zapříčinila, jak to říct, udělala takový hrdinský čin, kdy v roce 1870 byla Francie ve válce s Pruskem a pruské vojska táhly právě přes Šampaň na Paříž a ona jakože nechtěla, aby ty šampaňské přišly těm Prusům do rukou, tak ona nechala ty sklepy zazdít a zasypat hlínou. A vlastně že prošli, šampaňské jim nepřišlo do rukou a řekla, ať radši zhníje, než aby jim přišlo Němcům do rukou. No a teď už se ale nedočteme, jak to šampaňské chutnalo, jestli ta okupace trvala, myslím, 4 roky, nebo 3, nebo 5, tak nějak, tak těžko říct, jak to šampaňské se potom vyvíjelo, ale je to určitě zajímavé. No, to víno je tragické, ale lepší nemám teď. Třetí šampaňskou dobou byla Jacques Boulangy, která tedy byla už daleko blíž našemu letopočtu, protože ovdověla samozřejmě v roce 1941, si víte, co tehdy probíhalo v Evropě i na celém světě. Druhá světová válka jim už padl. Ale ona to vinařství převzala po něm, ona už vínu rozuměla, vyráběla ho s mužem a ona naopak to šampaňské začala vyrábět pouze z toho Pinot Noir, jenom z červené odrůdy a vlastně nazvala ho, to šampaňské se jmenovalo Champagne Blanc de Noir a vlastně ona ho nazvala daleko specifičtěji, ale udělala tu revoluci v tom, že vlastně to šampaňské se do té doby téměř 150 let vyrábělo pouze z těch 3 odrůd a ona ho vyrobila pouze z té jedné a přesto bylo dobré, čím si taky hodně riskovala téměř krk, protože v té době, když zuřila válka, nebylo ničeho, nebylo pohonných hmot, ničeho a ona ty vinice objížděla na kole. Ona během té druhé světové války to vinařství zdvojnásobila, ono se rozrostlo, aniž by klesla ta úroveň toho vína. A taky myslím, že doteď to vinařství existuje. No ale teď se posuneme trošku historicky dozadu, protože do začátku 20. století, protože tehdy se v Šampáni odehrálo velice zajímavá událost, kdy vlastně si musíme říct, že v Šampáni je to rozdělené na 2 části, ne jak třeba v České republice, ale téměř po celém světě, kdy jeden člověk nebo jedna firma pěstuje víno, révu vinou, a potom z ní víno vyrábí a pak to víno prodává. V Šampáni je to jinak. V Šampáni jsou zvlášť vinohradníci, kteří pouze víno pěstují. A potom jsou šampaňské velké domy, které víno nebo to šampaňské pouze vyrábí. No a ty šampaňské domy od těch vinohradníků, od těch pěstitelů, ty hrozny kupují. No a právě na počátku toho 20. století, kdy v té Šampaň se seběhla shoda špatných okolností právě těm pěstitelům, protože tuším, no vlastně v té době řádil v Evropě révokas, který vlastně, což je myšička, která žere kořeny révy vinné a ty keře usychají.
A dále to byla plíseň, která se šířila tou oblastí téměř 4 roky, prostě ničila vinice. No a ty vinohradníky dorazilo potom v roce 1910, když byly za prvé povodně a za druhé po těch povodních, co přežilo, tak zničilo krupobytí, silné krupobytí. Takže téměř 96% celé produkce té oblasti Šampaň bylo zničeno v roce 1910. No ale to ty šampaňské domy vůbec nezajímalo. Oni pořád chtěli vyrábět stejné množství toho šampaňského. No a proto tedy, když ti pěstitelé z té oblasti Šampaň neměli ty hrozny, které oni potřebovali, tak oni začali kupovat jinde. První začali kupovat jižněji v Languedocu, potom ale už i ze Španělska, z Itálie hrozny, které se dovážely do toho Šampáňa. Najednou ty šampaňské domy zjistili, že to víno, ty hrozny, jdou kupovat daleko levněji, než kupovali od těch pěstitelů v tom Šampaň. No a proto vlastně začali kupovat raději ze zahraničí nebo z jiných oblastí vinařských z Francie, než aby kupovali od těch vinařů v Šampaň. No a samozřejmě teďka ti vinaři v té Šampaň prostě začali přicházet na mizinu, začali chudobět a to nebylo jenom tak, jako že přijdete třeba o pár tisíc ročně, to bylo už tak mizivé o přežití, že oni se začali vraždit, prostě začali nebo sebevraždit, začali se věšet, skákat do řek, topit se, prostě spousta, prostě téměř tisíce lidí spáchalo sebevraždu těch pěstitelů toho vína, oni naprosto neměli už z čeho žít. No a protože byli v tak zoufalé situaci, tak znáte určitě z historie bostonské pití čaje, tak to samé se odehrálo, nebo to podobné se odehrálo v oblasti Šampaň, kdy v městě Domery a právě u Vie, z kam pocházel Dom Perignon, se do řeky Seiny, když tam přiváželi do těch šampaňských domů hrozny z jiných oblastí, tak oni tam ty vozy s těma hroznama přepadli a vysypali je právě ty hrozny do té Seiny, což vlastně způsobili velké škody a tak bojovali, ale asi to vyvrcholilo právě v roce 1911, kdy tedy bylo i to bostonské pití čaje po Šampaň, tak i v tom samém roce vypuklo v Ai velká vzpoura, kdy 6 000 pěstitelů révy vinné se zbouřilo a právě v tom Ai byly velké šampaňské domy a těch 6 000 lidí ty domy napadly. Oni začali pálit, bourat, tam skutečně nezbyla cihla, kámen na kameni, cihla na cihle, nic. Oni ty šampaňské domy zničili. Jenomže, jak to víte, ten dav, 6 000 lidí, to je obrovský počet, oni zničili celé to město. Oni se skutečně tak rozvášnili, že zničili to celé město a francouzská vláda na to zareagovala, že do té oblasti poslala 40 000 vojáků. No ale jako uklidnilo se to, takové nepokoje nebyly, ale pořád tam byly ty obrovské spory. Uklidnilo se to až když vypukla první světová válka. No a po té první světové válce se pořád ten problém řešil. Co s tím? A vlastně pak vzniklo AOC Champagne, tedy vlastně specifická oblast. No a zákony se ustanovilo, že tedy jenom z tohoto AOC Champagne se z hroznů pěstovaných v této oblasti může vyrábět šampaňské. To je zákonem dané. A potom se ty různé, protože to je velká oblast, tak různé vinice se ohodnotily bodově od 80 bodů do 100 bodů a podle toho se stanovila výkupní cena hroznů, tedy minimální výkupní cena. Takže třeba, já dám blbý příklad, jo, ale třeba mám vinici, která leží v oblasti, která je bodově ohodnocena 90 body a proto mám ze zákona výkupní cenu, nejnižší výkupní cenu 20 korun za kilo hroznů, jo. A ty šampaňské domy prostě mi nemůžou zaplatit míň. No ale můžou víc, to je samozřejmé. No ale tedy díky tomuto kroku se v dnešní době to úplně obrátilo, ale neskutečným způsobem, kdy tedy ty šampaňské domy potřebují spoustu hroznů, ale ty hrozny nejsou. Proto je obrovská poptávka
po hroznech, ale menší nabídka. Proto jsou teďka spíše v tom jakémsi mají náskok ti pěstitelé révy, protože skutečně, když byste chtěli tady v České republice vyrobit právě šampaňské, tak ho nemůžete vyrobit. I kdybyste se sebe víc snažili, měli byste nejlepší hrozny a tou metodou šampaň byste to vytvořili, vlastně tím druhotným kvašením, tak to nebude moc nést vlastně ten název toho šampaňského. Proto vlastně to šampaňské a v dnešní době oni z toho docela těží, protože to šampaňské je velice marketingově známé a oblíbené po celém světě a ti pěstitelé hroznů se tam mají velice dobře a ty šampaňské domy také. A to jsou skutečně sídla, obrovské sklepení. V dnešní době je v oblasti Šampaň 28 237 hektarů vinic. Vlastně u nás je zhruba 16,5 tisíc hektarů vinic, což je zhruba o tu polovinu míň než v té Šampáň. V roce 2001 se v té oblasti Šampaň vyrobilo 263 milionů lahví vína a z toho je téměř 40% exportováno do zahraničí. Takže vlastně toto je asi nejhlavnější vinařská oblast celého světa. Velice zajímavý vývoj a děkuji, že jste mě poslouchali, protože už jsem trošku skutečně připitý. A to k tomu vyprávění snad patří. A jestli ta webka moc ostřela, tak budu naštvaný, ale dám to na YouTube a kašlu na to. Tak děkuji moc, hezký večer, hezký den, nevím, kdy to budete sledovat, jestli to budete sledovat. Když tak to vypnete, tak zatím